baterie, přenosná energie v malé ampulce. Dá se bez ní žít? Těžko. Jenže čím víc baterií se vyrábí, tím víc škodlivých látek uniká do přírody. Tohle je mladý muž, který se rozhodl něco s tím udělat. Rád běhám v přírodě, protože si tak odpočinu a zároveň se připravuju do školy. Přírodu mám rád od malička, to je se k ní vždycky rád vracím. Chemikálie v alkalických bateriích jsou špatné pro přírodu. Pokud se zadaří, tak dokážu snížit ekologickou zátěž alkalických baterií na polovinu. Vybitá, nabitá, je to jedno. Za elektrické baterie vděčíme žabám z dob Napoleona. Přírodovědec Luigi Galvani si při pitvě žáby všimnul, že při doteku kovovým předmětem se žabí stehínka stahují jako po zásahu elektrickým nábojem. Že by živočišná elektřina? Kolega Volta ale dokázal, že jev vzniká chemickou reakcí dvou kovů skrze vodivou látku. Sestavil pak první elektrický článek, Voltův sloup. Jehož napětí se stalo jednotkou 1 voltu. Galvaniho objev dal alespoň jméno galvanickým článkům, z nichž se elektrické baterie skládají. Celé to začalo na střední škole, kdy jsem studoval slaboprout a nechtěl jsem vypsat test z elektroniky, tak jsem šel za učitelem, abych ukázal jeden můj projekt. A on nejen, že mi s ním pomohl, ale ještě mě přihlásil na studentskou soutěž. Problém je v tom, že jedna LED dioda nedokáže svítit od 1,5 voltu, což je jedna alkalická baterie. A tak mi napadlo použít místo klasického stejnosměrného napětí, použít pulzní napájení. Je to jako když zapnete do sítě vysavač, v té zasuvce to probleskne. A v podstatě to je to samé, co se děje tady. Akorát, že se to děje tak rychle, že to lidské oko ani nepostřehne. Tomáš se svým projektem slavil úspěch soutěži pořádané Asociací pro mládež, vědu a techniku, v národním kole pořádaném Akademii věd České republiky a dokonce i na světovém finále soutěže iSweep v texaském Houstonu. Jedna nebo dvě, jedna stačí. Pod hladkým povrchem baterie se skrývají bouřlivé chemické reakce. U alkalických baterií je to reakce zinku a uhlíku, která probíhá za pomoci zásaditého alkalického louhu. Jakmile chemická reakce skončí, už se nedá vrátit. Baterie je vybitá a látky, které ji tvořily, se v lepším případě zrecyklují, v horším zahodí. Co jsem postupoval dál, tak jsem vlastně přepracoval celou filozofii toho projektu, že už jsem se nezaměřoval jenom na ty vybité baterky. No, tak jsem to přepracoval na to, že vlastně se zbavuju přímo počtu baterií už nabitých tím, že je proháním přes ten můj obvod. A to znamená, že od výrobce už ten výrobek nemusí mít pouzdro třeba na dvě baterie, ale stačí jenom na jednu. Tím pádem i uživatel nemusí do toho cpát tolik baterií. Baterie na jedno použití potřebuje ke své výrobě 500x více energie, než sama vydá. K výrobě 1000 takových baterií je třeba spálit 264 kg černého uhlí. Tomáš se rozhodl pokračovat ve studiu na Univerzitě obrany v Brně. K tomu ovšem bylo nutné vstoupit do armády. Ještě pořád je to velký. Ještě pořád se to dá zmenšit. Přes počítačový program simuluju různé nastavení hodnot tohoto obvodu a dostávám se do situace, kdy musím vyvážit správný poměr mezi dobou, mezi impulzy a jejich amplitudou. Pokud se zadaří, tak bych chtěl tento projekt
prodat do firmy, která by se zabývala výrobou právě integrovaných součástek. Tomáš dostal možnost konzultovat svůj projekt na Českém vysokém učení technickém v Praze. Chtěl představit takový přístrojek, kterým vlastně můžeme pomocí vybitých baterií ještě dál napájet přístroje. Tady jsem experimentoval s různými hodnotami. Tak to nápad je to samozřejmě dobrý, ale myšlenka to rozhodně není nová. Dneska si můžete koupit za pár korun zařízení, do kterého právě dáte baterii. Výstupem takového měniče už je třeba stabilizované napětí. Z té jedné polovybité baterie do té doby, než vydrží, můžete napájet ještě mobil nebo nějaké takovéto drobné zařízení. Čili nejsympatičtější pro mě je zájem o věc a snaha se naučit něco nového. Není žádná hanba, že při nějakém počátečním pokusu člověk neprorazí. Řekli mi, že se specifikuju moc na obecný problém, který už je v podstatě vyřešený. Není to určitě takový vítězství, jako jsem čekal, ale rozhodně je to popud další práci a je to takový startovní odraz k tomu, abych se dostal někam dál. Zdá se, že počet baterií se v dohledné době přece jen nezmenší. Ale je tu něco, co můžeme udělat hned. Počítat. Když si zítra koupíte alkalickou baterii, utratíte asi 1 euro. Když si koupíte třeba nabíjecí nikl metal hydridovou, utratíte až 8 euro a k tomu vás nabíječka bude stát nějakých 30 euro. Jenže dá se znovu nabít 500krát, takže její celková kapacita je 800 000 mAh. Abyste získali 800 000 mAh, musíte si alkalickou baterii koupit 300krát, což vás bude stát 300 euro. Měl bych si vybrat nějaký specifický obor a tomu se věnovat. Třeba vybrat si vojenský směr, že tam při pochodu je spousta energie, která se v podstatě spotřebovala jenom na chůzi a dala by se přitom využít ještě na napájení třeba radiostanic a podobně. What?